Krásný dobrý večer, přátelé, vítám vás opět u nás ve studiu. No a jak víte, jsem tady s vašimi vouchery. Za malý okamžiky uvidíte na obrazovce a už tam jsou, takže přátelé, v tuto chvíli můžete brát do ruky telefon, vytáčet telefonní linky 906 93 33 33 z Čech nebo 0900 769 ze Slovenska. Za maximální cenu hovoru získáte automaticky voucher v hodnotě $10 do Metaverse Next Year. Veškeré informace na stránkách www.nextyear.cz. No a pro vás, kteří to vytáčení telefonu máte opravdu v maličku a zvládáte to levou zadní a ještě vám zbyde spousta času na přemýšlení, tak pro vás tady mám takovou záležitost, si představte. Mám tady v obálce povolání. Povolání končí písmenkem ř. A je sestaveno pouze z těchto písmenek. Máme jich tady opravdu jenom pár kolik. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Pouze 16 písmenek, což je v podstatě skoro nic. A vy mi z toho sestavte jedno povolání končící písmenem ř. Pokud se tak povede, 3000 máte doma. Takže, přátelé, v tuto chvíli doufám, že si pospíšíte, protože samozřejmě, jak se říká, kdo dřív přijde, ten dřív bere. To je jasný. Tak, kdo z vás má nějaký tip? Možná je to vaše povolání. Možná se tím živíte, možná jste z toho povolání nebo z té práce, které ty v obálce, přišli odpoledne domů, nebo teď, nebo tam půjdete zítra, nebo už nikdy. Možná je to povolání, kterým jste se chtěli živit, nebo naopak byste se jim nechtěli živit. Každopádně povolání to je. Končí písmenem ř. A co se týká písmenek, tak ty si používejte kolikrát chcete. Můžete je opakovat třeba do nekonečna. Ale co nesmíte? Nesmíte si přidávat žádná další písmenka z abecedy a těm stávajícím nepřidávejte háčky, čárky, kroužky, anebo naopak těm, co je tady vidíte, mají, tak jim je nechte. Jo, neměňte tvar těch písmenek, takže tak, jak jsou, tak je použijte. Nic víc a nic míň. Nedělejte si to zbytečně těžší, než to je. Halo, halo, krásný večer. Dobrý večer, odpověď je vretenáš. Cože to je? Vretenáš. Vřetenář. Slyšela jsem dobře. Vřetenář. No, to je krásný typ, ale není. Není v obálce, píšeme vřetenáře. Vřetenář, já už píšu. Tak, přátelé. Snažíte se, takže režie přihodí ještě 500, takže vřete náš to není. Já jsem už měla v hlavě něco jiného a při psaní jsem na to myslela, takže já už si občas si připadám jak chlap, že nejsem schopná zvládnout dvě věci najednou. Tak, vřete náš, skvělý tip, já teda musím říct, že mě by nenapadl asi. Ale proč ne? Něco jiného mám v obálce. Tak co kromě vřetenáře? Tady to tak blbě vidět, jsem to tak šikovně napsala. Vřetená. No to teď nevím, jestli jsem to vylepšila, nebo spíš asi ne, takže už to radši nechám bejt. Každopádně stejně to opakuju. No a je možný, že tady zazní hned na druhý pokus ta správná odpověď a tudíž se tímhle tím nebudeme muset zabývat. Tak přátelé. Povolání v mé obálce víme stoprocentně, že není vřetenář. To je víc než nad slunce jasné. Co jiného tam máte? Je tam 100%. 3 500 korun, přátelé. 3 500. To je všechno? Vřetenáře akorát? No proto. Halo, halo, krásný večer. Halo? Halo, halo, slyšíme se? Ne. No, tak někdo položil, někdo propásl šanci na 3 500 korun. Nevadí, někdo další tu šanci možná využije. Takže prosím vás, přátelé, když už jste tady ve studiu, tak mluvte. Zatím ještě neumím telepatii. Halo, halo, krásný večer. Tady Zdenek. Já vás zdravím, Zdenku. Tak co pak mi nesete za povolání? No, já bych řekl,
Malíř. Malíř, jo. Zdeňku, a já vám řeknu, že 100% ta malíř není. A víte proč? Protože my nemáme dlouhé, měkké i. Malíř. Tak píšeme a ukážeme. Tak, tady. Tady je ten zakopaný pudl. Malíř. Ano, takže prosím vás, já jsem říkala, používáme písmenka, která vidíme a neměníme jim tvar. Máme tam kr, l, měkké, krátké, i, s, op, dlouhé, tvrdé. Takže opravdu, buďte pozorní. 4000 někomu z vás za tu správnou odpověď, ale pokud budete dělat chybičky, daleko se nedostaneme. Je pravda, že v životě platí, že chybama se člověk učí, ale přátelé, v našem případě vás to může stát v tuto chvíli 4000 výhru. Halo, halo, krásný večer. Krásný večer, a to je karosář. Karosář, no, není. Není, karosář je skvělý typ, ten píšu, ale bohužel... Jde vám to skvělé. Takže víme, že to není vřetenář a není to karosář. Co když půjdu na 4500? Jo. 4500 korun. Tak honem. Halo, halo, krásný večer. Dobrý den. Dobrý den. Tak co pak mi nesete vy? Opravář. No ale to je univerzální. Krásný tip, ale bohužel je v obálce. Dneska ne. Jednou vám ho tam dám. Přátelé, rovných 5000 korun. Opravář víme, že to není. Vřetenář to není. Dokonce ani karosář. Řekli jsme si, proč to v žádném případě nemůže být malíř. Takže tady tu chybičku už jsme si vysvětlili a nebudeme ji opakovat, že? Takže používáme pouze tato písmenka, tak jak je vidíme. Pokud mají háčky, čárky, kroužky, mají. Pokud ty písmenka nemají, nedávejte. Jo? Tak, jak jsou. Opakujte si je, jak chcete. Třeba tady vřetenář měl dvakrát Ečko, to je mi úplně jedno, ale opravdu ať je to podle zadání. Tak které povolání končící na ř jste ještě sestavili? Zatím tady ta správná odpověď nezazněla. Ale víme už, že to nejsou 100% tři z nich. Vřetenář, karosář a opravář. Co dál? 5000 korun, přátelé. Halo, halo, krásný večer. Halo, halo. Slyšíme se? Úplně nádherně teda, já teda musím říct, že úplně krásně. Tak, co pak mi nesete? Tak, to třeba pekař. Proč ne? Za mě dobrý. Pekař ale bohužel dneska není v obálce. Tak čirou náhodou, víme? Pekař píšu, ale super tip. Pekař. No. Tak půjdeme na 5,5, co? Půjdeme. Když to není ani ten pekař, ani opravář, karosář a vřetenář, tak kdo to asi bude? No. Halo, halo, krásný večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tak co pak jste našla vy? Já kovář. Kovář. Co to bylo? Kovář, ne? Kovář. Můžete mi ještě jednou zopakovat? Kovář. Kovář, dobře jsem slyšela. No, kovář. Ještě ne. Kovář to nebyl. 6000, přátelé, snažíte se, jde vám to skvěle.
Občas tady mám takovou ozvěnu, takže když se nedej bože zeptám ještě na zopakování, tak mi to pro jistotu zopakujte, abych zbytečně třeba nepřeslechla tu správnou odpověď, což bych nerada. Jo. Máme tady 6 tisíc prostě, které bych ráda někomu z vás předala. Tak, abych se náhodou nepřeslechla. Kovář, pekař, opravář, karosář, vřetenář. Tihle to nejsou. Halo, halo, krásný večer. Máme tady 6 tisíc. Halo. Halo, halo, já vás vítám. Co pak mi nesete za odpověď? Pani, není vás vůbec slyšet, ale vůbec. Tak mluvte do telefonu. Jaká odpověď? Klempíř. Klempíř, jo, chlape. Já to napíšu, ale hned vám řeknu, proč ne. Škoda, že to nemůžu napsat pod toho malíře. Klempíř, jo, úplně stejný problém jako u malíře. Tenhle. My nemáme měkké dlouhé, máme tvrdé dlouhé. To zní blbě teďko, že jo, ale... To je jedno. Prostě nemáme měkké dlouhé i. No. Přátelé, 7000 korun. Ale už se opravdu soustřeďte, jo. Ani malíř, ani klempíř. Nemáme měkké dlouhé i, chlapi. Nezlobte mě, nelejte mi to pivo z okem. No. To je hrozný. Podívejte se, jaký pěkný tipy. Ty se blíží k odpovědi a ne něco, co tam 100% být nemůže, protože nám na to chybí písmenka. Nemyslíte si, že bych vám tam dala něco, na co nemáme písmenka, že ne? No tak, no. Takže to, co chci slyšet, je správná odpověď. Všechno podstatné, co potřebujete k tomu, abyste dali dohromady tu jednu správnou odpověď, máte tady, jo? Tady máte písmenka, je tady 16 písmenek. Tak, jak jsou, tak je použijte. Žádný, že si přidáte tady čárku, tamhle kroužek, tady háček, ne. Tak, jak je vidíte, tak je použijte. A tady je odpověď. Až otevřu obálku, budete to vidět. No. Vřetenář to není, to víme. Není to karosář, ani opravář, pekař a dokonce ani kovář. Hen tyhle ty dva jsme si teď vysvětlili. Takže bez chyb, ano? Bez chyb. Má ještě někdo jiný tip za 7000 korun? Jinak samozřejmě pospíchejte. Halo, halo, krásný večer. Halo, tak, halo. Co třeba parukář? Parukář, jo. Tam by byl dobrý. Ale ne dneska, hele. Dneska ne. Parukář to teda nebude. Ne, ne. Píšu. Dobrá tedy. Tak víte co? 8. 8000 korun. No. Je tam, určitě tam ještě jedno je, přátelé. A samozřejmě si pospěšte, protože každou odpovědí jste v podstatě v ohrožení v tom, že může přijít správná odpověď. Kdykoliv, každým okamžikem. A nehledě na to, že samozřejmě čas běží, to si říkáme pokaždé. A nejenom samozřejmě této naší záležitosti, ale celkově. Takže vy, kteří si přicházíte pro vaše vouchery, vytáčejte telefonní linky. Víte moc dobře, že za každé vytočení telefonního čísla 906 95 33 33 z Čech nebo 0900 769 ze Slovenska automaticky získáte 10-dolarový voucher do Metaverse Next Year. A pokud jich potřebujete víc, tak vytáčejte poprvé, po druhé, po třetí, po čtvrté a po každé získáte svůj 10-dolarový voucher, který si můžete potom na konci samozřejmě dát všechny dohromady. Takže pokud potřebujete v téhleté úžasné záležitosti, v téhleté interaktivní hře, dá se říct, já bych řekla investiční hře doslova, protože opravdu tam můžete velice dobře investovat a hodnotit své peníze. Tak potřebujete koupit třeba něco za, já nevím, chybí vám 300 dolarů ještě, tak klidně si vytáčejte, kolik potřebujete, protože na stránkách www.nextit.cz po zadání telefonního čísla samozřejmě si vygenerujete vaše vouchery. No a teď, přátelé, kdo má ještě jedno povolání?
Řetenář, karosář, opravář, pekař, kovář, parukář. Co dál? Máte to tady před sebou. Nic víc k tomu nepotřebujete. Vážně. Tak očividně parukář byl poslední nápad, který vás napad. Ale je tady stále 8000 korun. Oh, halo, halo, krásný večer. Dobrý večer, já vás vítám ve studiu. Jakou máte odpověď? Já jsem chtěl říct, že pilař. Pilař? No, ale to je pěkný typ. To je pěkný typ. Ale ne dnes. Ne, ne, ne. Ani pilař. Tak víte co, přátelé? Já vám dám rovných 9000 korun. Pokud mi dáte tu správnou odpověď. Ale protože se vážně snažíte, já vám dám minimum 100 za nový typ, pokud ještě byste se netrefili do té správné odpovědi. Jo? Takže v tuhle tu chvíli nikdo z vás nemá co ztratit, protože podíváme se na to logicky. Maximální cenu hovoru vidíte na obrazovce, to je tady pod telefonními číslama. To znamená, že je to maximální částka, kterou zaplatíte za ten jeden hovor. To je maximum, víc vás to prostě nestojí. Poté my někomu z vás zavoláme a přepojíme vás do studia, takže to vás taky nic nestojí. No a minimum 100 nebo 9000, takže jste stejně v plusu, tak jako tak. No a hlavně nesmíme zapomenout na to nejhlavnější, a to je 10-dolarový voucher, který máte automaticky za každé vytočení našeho telefonního čísla. Takže přátelé, co víc si přál. Já se dneska připravím k Ježíše. Tak, kdo to bude? Halo, halo, krásný večer. Krásný večer, odpověď je kvalitář. Kvalitář. No, kvalitář je fajn, ale za 100. Není za 9000, bohužel není v obálce. Kvalitář. No. Tak přátelé, co takových rovných 10? Co říkáte? 10 000 korun pro někoho z vás. No. Když to nebyl ani ten kvalitář, ani kovář, pilař, pekař, opravář, parukář, karosář a vřetenář. Co myslíte, že mám v té obálce? Teď jsme si řekli, že v podstatě nemáte opravdu čeho se bát, protože už jenom to, že vytočíte telefonní číslo, už tím získáváte. Nejenom samozřejmě 10-dolarové vouchery, ale i šanci na 10 000. Přátelé, zapřemýšlejte, je tam 100% ještě jedno povolání. Vím, protože je tady v té obálce. Obálka není zatím otevřená. Tak zatím vám to jde, musím říct pěkně. Bohužel jsme tady měli i dvě chybičky, ale tak už doufám, že už to nebudeme do třetice všeho dobrého a zlého opakovat, že? Takže přátelé, bachra to. Povolání končí písmenkem ř. To víme. Nachází se tady mezi těmi 16 písmenky, což není moc. No, halo, halo, krásný večer. Halo, halo, slyšíme se? Halo? Halo, halo? Halo, jste ve studiu? Jakou máte pro mě odpověď? Tak nic. Tak jsme se nedozvěděli. Přátelé, no, nevím. Jestli teď to bylo úplně vhodné takhle zariskovat.
a neříct mi odpověď. No, halo, halo, krásný večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, co pak mi nesete? Tiskař. Cože to je? Tiskař. Tiskař. Ale, 100 korunka je vaše. Není tiskař v obálce. Ten tam není. Tiskař. Ale to je krásný tip. No. Přátelé, 11 000 korun za správnou odpověď a minimum 150. Jo? To je to, co vám teď nabízím v tuto chvíli. Tak kdo to zkusí? Hele, za mě zatím dobrý jako ty typy. Dobrý vřetenář, ten by mě fakt jako asi nenapadl. Ale karosář, parukář, opravář, pekař, kovář, kvalitář, pilař, tiskař, to jsou za mě jako fakt jako super typy. No a mezi nimi ještě jedno povolání. Ještě jedno. Tak přátelé, snažte se. 11 000 korun pro někoho z vás. Tak kdo to bude? Honem. Samozřejmě máme tady ty, kteří by si ještě rádi ke svému voucheru odnesli 11 000 výhru a máme tady také takové, kteří si přichází pouze pro své vouchery, protože víte, že pozběhem našeho v podstatě pořadu nebo vysílání máte tuhle tu jedinečnou příležitost získat za bezkonkurenční částku tyto vouchery do Metaverse Nexit. A já si myslím, že pokud jste do ní už pronikli do této hry, je to v podstatě hra, ale zároveň i úžasná investice. Halo, halo, krásný večer. Zdravím. Zdravím. Já myslím, že to je matrikář. Já myslím, že ne, protože ten je za 150. V obálce je něco jiného. Matrikář ne. Tak, přátelé. 12 000. A ještě jednu odpověď. Ani matrikář. No. Tak co tam ještě zbývá? Co myslíte? Halo, krásný večer. Halo, slyšíme se. Položili jste, co mi to děláte? Pokud jste nezapomněli odpověď, tak nepokládejte. Koukněte mi tady hezky pěkně říct. Nestyďte se, řekněte nám to všem. No, co když máte odpověď za 12 000 korun, ať to všichni vidí. Halo, krásný večer. Halo. Slyšíme se? Jste ve studiu? Dobrý večer. Tak co pak mi nesete za odpověď? Elektrikář, to je nádherný typ. Ale bohužel není v obálce. 150 korun je vašich, gratuluju. Přátelé, já půjdu na rovných 13 000, jak se říká, 13 je šťastné moje číslo. Dokonce zaokrouhlím nový tip na 200 korun, ale vy se snažte najít ještě jedno. Co víme? Zopakujeme si, co víme, že to není. To víme 100%, protože to je na naší tabuli, že? Víme, že to není vřetenář. Není to karosář. Není to parukář. Poslední tip, co tady zazněl, elektrikář. Není to opravář, pekař, kovář, kvalitář, matrikář, pilař a tiskař. Ti to nejsou. Víme také, že to 100% nemůže být malíř s klempířem, protože na to, jak si nám chybí písmenka. Takže pozor na chybičky. Sestavte mi z těchto písmenek ještě jednu odpověď. Tu správnou. A já vám těch 13 000 dám. Taková budu.
No a nebo možná, že si je dneska odnese někdo, kdo třeba má ještě v plánu potom pokračovat s nákupy a utrácením. A nemyslím teď třeba na internetu jako za vánoční dárky, ale myslím tím na naší zemičce. Já už jsem posledně včera, už jsme to nakousli, to téma, že by mě docela zajímalo třeba, jak jste na tom vy, jestli už jste do toho pronikli, co jste všechno nakoupili, jak vám to jde, nebo jestli už jste něco prodali a zhodnotili tak vaši investici. Je to opravdu hrozně zajímavý. A určitě to stojí za to, jestli ještě třeba někdo z vás nenakouk vůbec jako pod pokličku a tahle té úžasné hry, tak doporučuji, opravdu doporučuji, protože sledovat, jak ceny klesají a stoupají, je opravdu strašně zajímavý a možná, že se tím takhle člověk třeba naučí opravdu ty investice zvládat daleko líp a pak si třeba troufnete i na něco mimo tuhletu virtuální realitu, protože třeba už i v ní můžete získat v podstatě finance. To znamená, že jakmile dobře nakoupíte, dobře prodáte, tak si ty herní peníze můžete nechat převést na klasické peníze, na opravdické peníze. Takže opravdu ta investice tam může být pro někoho velmi, velmi užitečná. No, každopádně rozhodnutí nechám na vás, jestli to budete brát pouze formou hry, anebo jestli opravdu se do toho vložíte naplno, protože je tam samozřejmě, i když byste se dívali, tak je tam samozřejmě spousta hráčů, kteří to berou opravdu, opravdu velmi vážně. A samozřejmě skupují ty nejlukrativnější místa, aby je posléze daleko dráž prodali. Takže třeba takový vlastník čínský zdi, no. Ale jak říkám, to nechám na vás a toto rozhodnutí. Každopádně v tuto chvíli máte šanci získávat své vouchery, protože pouze během našeho vysílání tuto příležitost máte. No a následně ještě někdo z vás si může odnést 13 000 korun. A teď se vrátíme k tomu, co tady máme v té obálce. Je tam povolání, přátelé. Povolání, které se dá sestavit z těchto písmenek, tak jako jste sestavili tyhlety, tak sestavte ještě jedno. Úplně stejným principem, stejným způsobem. Nic víc k tomu nepotřebujete. Všechno potřebné máte na obrazovce. A je možný, že kdyby vám do toho ještě ta baba nekecala tolik, takže byste na to přišli třeba daleko líp, že jo? A dřív. Ale tak... Život není peříčko, přátelé, víte? Jen trpte. Poslouchejte a trpte. Nebo si tlumte zvuk, ježišmarja, no tak. Uhuhu. No. Teda přátelé, vy jste hrozně hluční. Vy doslova tak křičíte, že vás slyším až sem. Nikdo nic? Říkám zrovna, že tak hrozně nahlas přemýšlí, že je slyším až sem do studia. Jenomže to nám bohužel nestačí, přátelé. Já to potřebuji slyšet tady, aby to ostatní slyšeli. To znamená, musíte přijít sem, takže zatím ta telepatie nějak moc úplně nefunguje. Takže elektrikář, parukář, karosář, vřetenář, opravář, pekař, pilař, tiskař, kovář, kvalitář, matrikář. Co tam ještě zbylo? Oh, halo, halo, krásný večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já. No, jste tam? No, naprosto, povídejte, co mi nesete? No, chci říct to povolání. A jaké? Krempíř.
Klempíř. Tak, Drahuškové, klempíře už tady mám, hele, jo, tady. Tady je klempíř a je přeškrtnutý z jednoho dobrého důvodu. Protože na klempíře my tady nemáme písmenka, takže klempíř by nemohl být ani v obálce. V obálce není žádné povolání, které by mělo měkké, dlouhé I. My tady, pokud se díváte na těch 16 písmenek, vidíte je tady? Není tam žádné měkké, dlouhé I. Je tam měkké tady, ale krátké. Prosím vás, já vám dám 14 000 korun. Ale už opravdu buďte pozorní. Ježiši. Tak přátelé. 14 000 korun, ale už bez chyb. Jediné dlouhé I je tady tvrdé. Tvrdé, dlouhé I. A klempíř s tvrdým, předpokládám, že je, ale ne v českém jazyce. Jo? Halo, halo, krásný večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak co pak mi nesete vy? Myslím si, že to je vikář. Kdo to je? Honza. Honzo, ještě jednou to povolání. Vikář. Vikář. Vikář je fajn, ale není v obálce. 200 je vašich. Píšu vikář. Honzo. Tak Honza přišel s vikářem. Co když nabídnu Honzo 15 000 a dokonce 250 jako takovou pojistku? Ale tady jde o těch 15 000. Byl byste schopen ještě kromě toho vikáře tam najít něco jiného? Ještě, že vikář není výkář. Ani ten to nebyl. No tak vidíte. Zase jste o kus blíž k té správné odpovědi, protože samozřejmě tím, že to tady ještě nezaznělo, to znamená, že to tam ještě zbylo. Tak ani vikář, ani matrikář, kvalitář, kovář, tiskař, pilař, pekař, opravář, vřetenář, karosář, parukář a elektrikář. Takže vážně vás nic nenapadá? 15 000 korun. Můžou být vaše. Tak kdo to zkusí? Vážně už vás nic nenapadá? Přátelé, já teď úplně přesně nevím, nad čím přemýšlíte, protože opravdu, když se na tu obrazovku teď podíváte, tak zjistíte jednu věc. Zjistíte maximální cenu tohoto hovoru. Jedno vytočení telefonu, tady máte částku, kterou já nepřečtu, ale vy vidíte. To je maximum, které vás to stojí. Víc to nestojí prostě. A vy už za to získáte 10-dolarový voucher. To je automaticky. A máte to štěstí, že někomu z vás zavoláme pak my, což vás nic nestojí, že jo? Protože zvednete telefon, oni vás sem přepojí ke mně do studia. A máte tady buď minimum 250, anebo 15 000, když mi řeknete odpověď. Tak mi řekněte teďko, čeho se bojíte. Vážně v tuhletu chvíli nechápu. Máte to posichrovaný prostě ze všech stran. Nemáte vůbec co ztratit. Můžete jenom získat. A podívejte se, není problém být tady ve studiu. Tihle všichni už tady byli. Dokonce u některého povolání dokonce vícekrát. Takže přátelé, pokud máte cokoliv jiného,
než je tady na mé tabuli. A prosím vás, vy, kteří máte zase nějaké povolání s dlouhým někým, i ani nechoďte. Jo, není to ani malíř, ani klempíř, nic takového to není. Používejte písmenka, která tady vidíte. $15,000. Halo, halo, krásný večer. O, dobrý večer. Dobrý večer i vám. Tak co pak jste našli? Já jsem našla skláře. Sklář, ale to je krásný tip. 250 vašich ještě není sklář v obálce, ale jste hodně, hodně blízko. Někteří blíž, než si myslíte. 16,000 korun, dokonce 300 za nový tip. Už se to blíží, už se to blíží. Tak co tam ještě? 100% tam je. Přátelé, nemáte tady co ztratit. Uvědomte si, že spousta povolání se sestavit nedá. Za prvé tam na ně chybí písmenka. Za druhé tam na ně chybí písmenka. To už stačí vlastně, co já bych tady ještě chtěla zdůvodnila. Prostě na ně tam nejsou písmenka, tím to končí, že jo. Máte tady pouze 16 písmenek, což je 0,0 nic. Z těch z toho, zase to není nekonečno, že z toho můžete pořád něco sestavovat, ne. Tam je určitý počet povolání, které jste z těchto písmenek sestavit dá a víc ani chlup. Většinu z nich už máte tady na tabuli. Tak jaké tam ještě zbývají? Jedno z nich je za 300, jedno z nich je za 16,000. No. Tak zkusíte? Nebo ne? Tak honem, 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 nevzdávejte to. Přátelé, jste opravdu velmi blízko. Vyřadili jste už toho spoustu. Tak kdo to zkusí? Řetenář, karosář, parukář, elektrikář, sklář, opravář, pekař, kovář, kvalitář, matrikář, vikář, pilař a tisk. Přátelé, zapřemýšlejte, zapřemýšlejte. Hele, já vás nechám chvilinku prostě opravdu v klidu, nebudu vám do toho krafat. Vy se soustřeďte, podívejte se na ta písmenka. Víc vám pomoct nemůžu. Tady někde je povolání za 16,000. Thank you.
Přátelé, zapřemýšlejte. No, přátelé. Které povolání? Soustřeďte se, přátelé. 16 000. Už. Haló? Tak ještě ne? Haló, haló, slyšíme se? Haló, haló? Haló? Dobrý večer. O, tak už to funguje. Dobrý večer, já vás vítám. Já jsem tak rád, dobrý že vás večer, slyším. Já vás taky. Zdravím. Tak, co pak jste přišla na to něco? Popelář. A moje nejoblíbenější, ale bohužel ne dneska. 300 je vašich. Popelář, kam já hloupnu. Víte co? 17 000 korun a 350 jako minimum. Já doufám, že už nám to teďko nevypadne.
protože takový tma. Konec věta. Jo, přátelé, technika je prostě technika, že jo, tam. Tak, ani popelář to nebyl. Tak co to bude za 17 000 korun? Halo, halo, krásný večer. Halo? Už to nefunguje nebo co? Teda, přátelé. Jo, tentokrát není chyba na naší. A tak jo, tak jo. Nepokládejte nám ty telefony. Já už se normálně bojím. 17 000 korun stále k dispozici, přátelé. Není to ani ten popelář, ačkoliv velmi oblíbené povolání. Já bych řekla, že 99% lidí na světě chtělo být popelářem v dětství. Halo, halo, krásný večer. Krásný večer, ano. Tak co pak jste našla za povolání? Primář. Primář, no ale. No, 350 je vašich, ale ještě ne. Primář, ale to je prima povolání. Tak se mi kroutí papír. Primář. No, máme tady i titul. Co takhle 18 000? Dokonce půjdu na 400 za nový tip, kdyby náhodou. No. Tak co tam je? Ani primář, ani popelář. Přátelé, ono s tím popelářem a primářem a sklářem, co jste tady byli na konci, tak se docela hodně blízko. Víte proč? Já vám dám ještě jedno písmenko, co byste tomu řekli? A já vám řeknu, tady takhle šoupnu, že naše povolání končí na ář. Jo? Takže víme, že to není jasně, že jo? Že není to pekář, není to pilář, není to tiskař. A tím myslím, že jsme skončili. Ano. Ostatní jsou na dlouhé a až. Což je velice dobře. A já vám teď řeknu proč. Protože tím, že jste vyřadili více těch s tím dlouhým a až, to znamená, že opravdu už tam toho moc nezbylo. Halo, halo, krásný večer. Pěkný den, zdravím vás. Já vás taky. Tak povídejte, co jste našel. Zkusil jsem lesař dát. Koho? Lesař. Lesař. A to už teď víme, že nebude, že jo? Prosím? To už teď víme, že nebude, když víme, že končí na ář. A jo, pardon, já jsem to dovolila později. Jo, Nevadí. Hele, teď rychle přemýšlejte, kromě lesaře, co tam ještě zbylo za áře. Držím palce, je tady 18 000 korun a doufám, že se ještě uslyšíme, protože ten lesař byl velmi pěkný typ. Velmi pěkný. Ale bohužel. Náš je áš. Co takhle 19? 19 000 korun, přátelé. No. Zkusí někdo? Halo, halo, krásný večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Včelář. Cože to je? Včelář. Včelář? A není to... za prvý nemáme č. Nevím. Ale není včelař s krátkým? Bych řekla já. A i kdyby byl, že jo, tak nemáme č. Ne, přátelé, to je stejný problém jako s klempířem a s malířem. Čelař. Tak tady máme takové dva menší problémy. Č a až. A my víme, že je to až. Podívejte se na ta písmenka ještě jednou, prosím vás. Je tady pár písmenek, dohromady 16, což je opravdu 0-0 nic. Z toho už jste většinu sestavili. To znamená, že tam zbývá opravdu velmi málo možností. Velmi málo.
Jedna z nich je za 19 000 korun. Tak si to nekomplikujte, nepřidávejte si písmenka. A zkuste najít ještě jednu odpověď. 19 000 korun. Víme, že to není primář, sklář. Haló, haló, krásný večer. Halo? Prosím. Dobrý večer, já vás vítám ve studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak co pak jste našli? Našla jsem... Ano? Tapetář. Tapetář. To je krásný tip. 400 korun je vašich, ale tapetář ještě není v obálce. Já si tady takhle začapnu, přátelé. Tapetář. No vidíte. Ačkoliv já bych si to mohla trošku zvednout, ale ne. Víte co, já vám to zaokrouhlím na rovných 20 000 a dokonce 450 dám někomu, kdo sem přijde a dá mi tu správnou odpověď. Ne, tak s tím já jsem uhrál dneska. No, ani tapetář, to, jinak tapetář je skvělý typ, přátelé. Já jsem se s tapetama mordovala před 5 lety naposled a už jsem řekla, už nikdy víc. Nikdy víc. Tapetář, no. Má ještě někdo něco? Tapetář to není, to víme. Ani primář. Sklář, popelář, elektrikář, parukář, vikář, matrikář, kvalitář, kovář, karosář, opravář. Přátelé, tohle jsou všechno typy, které jste dali vy. Vy jste tahle ta povolání sestavili z těchto písmenek. Je tam ještě jedno. Rovných 20 000 korun, prosím. 20 000. Tak kdo to zkusí? Nevzdávejte mi to. Víte, že opravdu nemáte co ztratit. Pokud teda samozřejmě nepřijdete s nějakou takovou odpovědí, která bohužel nesplňuje zadání. Tak jako byl malíř, tak jako byl klempíř, tak jako byl včelař. Bohužel používáte písmenka, která tady nejsou a tudíž nemůže být v obálce. A také, že jo, tady včelař končí na až a my už víme, že je to až. Takže sledujte zadání. Snažíme se vás opravdu nasměrovat blíž a blíž k těm 20 tisícům. A jde vám to skvěle, o tom žádná. Ale zatím tady ještě nezazněla ta správná odpověď. A už tam těch možností opravdu moc není. Už tam těch možností moc není. Haló, haló, krásný večer. Dobrý den. Dobrý den i vám. Tak co pak mi nesete? Prosím ještě jednou. Jakou máte odpověď pro mě? Povolání? Kresbář. Kresbář. Ale my nemáme B. Úha. Kresbář. Jako za mě hezký typ. O to ne? O to jako... Ale nemáme B. Já už to ani psát nebudu, protože už se mi to nikam nevejde ani. Přátelé, prosím vás. Pokud jsme se dostali do této fáze, že už děláme opravdu takové chyby jednu za druhou po sobě, to znamená, že už tam vás asi moc toho nenapadlo, že jo? To značí pouze jednu věc. A to,
že už tam toho tedy moc nezbylo a vy jste velmi blízko výhře. Takže kdo najde ještě jedno povolání? Je možné, že to je povolání ne za 450, ale za 20 000. Myslíte, že tam bude? 16 písmenek. Je tady pouze 16 písmenek, na které se díváte. Tady na té malé modré pyramidce. Žádná další jiná písmenka nepotřebujete. Soustřeďte se. Který jiný ář tam ještě zbyl? 20 000 korun je k dispozici. Já si myslím, že k těm dnešním voucherům, které si odsud odnášíte, by byla ta 20 000 výhra taková třešínka na dortu. Třešínka na dortu. Nenapadá vás nic? Ale, halo, halo, krásný večer. Zkusíme veterinář? Zkusíme veterinář, jo. Mé oblíbené také 450, ale bohužel dneska není veterinář v obálce. Bohužel ne, ačkoliv já jsem s ním v kontaktu velmi, velmi často, věřte mi. Přátelé, tím, že je to už opravdu těžší tam něco najít, tak já vám dám i rovných 500 za nový tip, kdyby náhodou jste tam našli ještě něco jiného. Veterinář. To byl poslední tip. Má někdo ještě něco jiného, kromě veterináře? Pokud ano, teď je vaše šance. Protože pokud si myslíte, že to mohl být veterinář, tak teď už víte, že není. Tak co? 20 000. Já teď zrovna koukám na tu tabuli a říkám si, s kterým povoláním já jsem asi tak nejvíc v kontaktu. Někdo by řekl třeba s pekařem, že tak to bude pro pečivo. To já nejsem, protože já si chleba a rohlíky peču sám. Sám samotný tej. Ale já jsem fakt nejvíc v kontaktu s tím veterinářem. Skoro denně. Aj, bože. No vidíte. Ale škoda, že nemáme krátký. A že bych se lepil vinaře. Třeba nevím. Bylo by fajn, no ale ne. No, dneska ne. Příště. Dneska to bude nějaký až. A já pevně věřím, že na to přijdete velice brzy. Ale jestli se vám špatně hledá mezi těmi písmenky, tak to zkuste jinou formou. Zkuste si vzpomenout na nějaké povolání, které končí na A. Pak se podívejte, jestli na něj máme tady písmenka. Pokud ho sestavíte z těchto písmenek, fajn. A pokud samozřejmě není již na mé tabule. Ježiši, teď jsem si uvědomila. Veterinář to být ani nemůže.
dokonce ani ten dřepen. A víte proč? Protože jsem úplně přehlídla, že nemáme nic. Úha. Aspoň vidíte, že prostě chybovat je lidské. I v mém případě. Ale... Takže teď už pozor, teď už jsem si všimla. Tak vidíte, že dneska jsme neměli jenom technickou, ale i živý výpadek. Tak, přátelé. Takže veterináře necháme stranou. Takže co tam máme? Tapetář, primář, sklář, popelář, elektrikář, vikář, parukář, karosář, matrikář, kvalitář, kovář, opravář. Tak přátelé. Halo, halo, krásný večer. Dobrý večer. Dobrý večer i vám. Tak co pak jste našli? Já jsem našla kolář. Kolář. Ten je fajn. 500 je vašich, ale není v obálce. Bohužel. Přátelé, minimum 600, pokud byste tam našli ještě něco jiného, než to, co v té obálce je. Tak ho ne. Ani kolář. 20 000 stále k dispozici. Přátelé, opravdu nemáte co ztratit. Je tady 600 korun jako garance, kdyby náhodou jste se netrefili. Ale samozřejmě musíte splnit zadání. Tak které povolání končící na ář z těchto 16 písmenek. Vidíte, že opravdu už se tam toho sestavit moc nedá. Máte tam jedno za 600 a jedno za 20 000. Teď kdo přijde s čím? Nikdo nic? To snad ne. Máte to před sebou. Jste velmi blízko výhře 20 000 korun. Nevzdávejte to. Ne teď. 906 95 33 33 z Čech, 0907 996 ze Slovenska. A pospěšte si, protože stačí jeden telefonát. Už jste opravdu hodně, hodně blízko. Jeden telefonát a 20 000 je fuč. Ano, skončí u někoho v kapse, ale vaše kapsa to nebude, pokud si nepospíšíte. Tak co tam máme? Ještě jedno zkuste. Kdo měl cokoliv jiného než koláře, sem s tím. Nic nevidí. Přátelé, já vám tu obálku otevřu.
Nevzdávejte to, jste opravdu hodně, hodně blízko 20 000 výhře. Tohle může být pro někoho poslední šance. Co máte ještě z těch písmen? Co tam ještě zbylo? Přátelé, vzhledem k tomu, že moje obálka je stále zavřená, tak to znamená, že opravdu ještě jedna odpověď tam být musí. Prostě musí. Vážně jste to teďko vzdali. Chcete mi říct, že vy jste dali dohromady všechno tohleto? Vypláceli jste veškeré možnosti, veškeré, dá se říct, skoro úplně všechny kombinace možné z těchto písmenek. Zbývá tam opravdu minimum. Načež jedno z těch povolání je za 20 000 Kč a vy jste to teďko vzdali. To mi chcete říct. Nebo jestli vás už nic nenapadá, nebo já nevím, v čem je problém. Neříkejte mi, že nikdo to ještě neskusí, že nikdo z vás tam to jedno povolání nenašel. 100% ho někdo z vás má. 100%. Jste tak blízko. Kdybyste viděli, jak jste blízko. Vemte do ruky telefon a zabojujte. 906 95 33 33 z Čech, 0907 969 ze Slovenska. Přátelé, pokud to teď neskusíte, může to být vaše definitivně poslední šance. Myslím to vážně. Protože jste velmi, velmi blízko. A čas běží. Takže i vy, kteří sem jdete pro své vouchery v hodnotě $10, tak si pospěšte. Pokud potřebujete ještě nějaký celek nebo nějakou částku si vytočit, tak pospěšte, vytáčejte hodně rychle, protože opravdu čas nám kvapí, moc už ho nemáme. Takže i vy si musíte pospíšit, no ale hlavně i ti, kteří by chtěli těch 20 000 Kč získat, tak teď máte ještě šanci a stačí jeden telefonát, protože vy jste tak strašně blízko a nemáte co ztratit. Vy tady máte opravdu jistotu minimum 600 nebo 20 000. Jedno z toho, to, že si každý odnáší $10 ve voucheru do metaverze, to je jedna věc. Ale někdo z vás ještě má šanci buď minimálně 600 nebo 20 000 za jednu odpověď. Ještě to můžete stihnout. Ještě ano, sice máte poslední chvilky na to, abyste se sem dostali, dali mi odpověď, ale je to na vás. Je to na vás. Jestli to vzdáte, víc už jste prostě nenašli, dobře. Dá se to pochopit, pokud už jste vážně nenašli, nedali jste nic jiného dohromady, to se dá pochopit. Ale co se nedá pochopit, je, když to někdo vzdá.
Vážně. Tohle je konec? Tohle je vážně konec? To všechno, co jste dali dohromady? No. Takže to jedno, co tam ještě zbylo, nikoho nenapadlo. Vůbec bych chcete říct. Mě by zajímalo, jestli teda si myslíte, kolik se dá sestavit takových povolání ze 16 písmenek. Na většinu z nich tam chybí písmenka. Což jsme si ukázali, že jo. Podívejte se, kolik jste toho sestavili. Tak blízko. Tak blízko. Kdybyste viděli. Haló, haló, krásný večer. Ano. Dobrý večer, já vás vítám ve studiu. Jakou máte pro mě odpověď? Lisař. Lisař. No, lisař to být nemůže, protože naše povolání končí na až. A lisař je s krátkým. Takže opravdu už jste nenašli nikdo žádnou jinou odpověď. Přátelé, já vám dám 1000 za nový tip. Ale teď už opravdu bez chyb, pro boha. Já vím, že už je to těžký, protože tam zbylo třeba i být jenom jedna odpověď. Tak už je těžký to najít, chápu. Ale myslím si, že to stojí za to, protože za tu odpověď máte 20 000. A je opravdu tady v té obálce, tady je zalepená. Řádně. Takže přátelé, tady to bílé, co vidíte, je odpověď za 20 000 korun. Jaké jedno povolání jste tady ještě neřekli? Zapřemýšlejte, jste opravdu velmi blízko. Tisíc minimum, kdyby náhodou. Ale jak vidíte, tak už opravdu chodíte s takovými typy, které nemohou být v naší obhálce, protože prostě nesplňují zadání. To znamená, že opravdu už se tam asi pravděpodobně kromě tohodle nedá najít nic jiného. z Čech, 0907 ze Slovenska a teď nebo tady. Nic? Žádná odpověď? Přátelé, já už vám víc příležitostí nedám. Máte definitivně poslední šanci. Já mám v ruce tady vašich 20 000. Tak honem. Ještě jednu odpověď. Poslední odpověď, poslední tip tady byl lisař. Nemůže to být lisař, přátelé, protože naše povolání končí na až. Takže kdyby jsme hledali něco jiného, tak možná by byl v obálce, ale ne, dnes nemůže tam být. Tak které ještě jedno povolání jste zapomněli, které tady nezaznělo? Přátelé, nic víc k tomu nepotřebujete, než tohle těch pár písmenek.
než těhle pár písmenek. Nic víc a nic míň. Tak ho ne. Já jsem připravená. Stačí jeden telefonát, jedna odpověď, máte to doma. Tak kdo to bude? Přátelé, já jsem opravdu připravená. Já vám za malý okamžik ukážu, co v mé obálce je. Přátelé, víc už opravdu udělat nemůžu. Máte definitivně poslední šanci. Odnést si 20 000 korun. Já si myslím, že 20 000 korun je opravdu krásná částka, která může být vaše za jednu jedinou odpověď. A vzhledem k tomu, že už i poslední tip byl špatně, tak si myslím, že už jste opravdu s těmi typy na konci a zbývá tam jedno jediné. Které? Tohle. Definitivně poslední šance pro někoho z vás. 906-95-33-33 z Čech, 0907-796-9 ze Slovenska a teď nebo nikdy. Máte posledních 10 momentů a to je vše, přátelé. Nežertuji. Takže pokud chcete získat své 10-dolarové vouchery, i toto je posledních 10 momentů pro vás. A jdeme dolů. 9. Připraveni. Přátelé, dlouho to tady nebude. 8. 9. Nečekejte, až padne 0. Vy tady můžete být kdykoliv. Padne 0 a já vám ukážu odpověď. 7. Pokud si nepospíšíte, nemelíte. Které povolání končící na ář? Posledních pár momentů této hry. 6. Přátelé, 6 momentů na to, abyste sem přišli. Jakmile padne 0, ukážu vám. Já jsem připravena. Co vy? 20 000. Kdo si je odnese? Přátelé, jsme na úplném konci této hry a 5 posledních momentů je tady. Přátelé, my nejsme jenom na konci této hry, ale na celém konci vysílání. To znamená, že pokud opravdu chcete získat 20 000, teď máte poslední možnost. A samozřejmě všichni mají poslední šanci získat ještě své 10-dolarové vouchery, takže rychle vytáčejte. Toto jsou poslední momenty dnešního pořadu. A víc už jich nemáme. Tak kdo to zkusí? 906-95-33-33 z Čech, 0907-969 ze Slovenska a poslední možnost pro vás. 4 poslední momenty. Jsme vážně na konci. Přátelé, vy nemáte vůbec co ztratit. Minimum 1000 nebo 20 000. Ta odpověď je tady. To, že ji může někdo z vás najít, je tak obrovská příležitost a tak vysoké procento, protože teď už jste opravdu vyčerpali takřka všechno.
Takže který až je v mé obálce? Co myslíte? Poslední šance a tři poslední momenty. Tak kdo? Kdo z vás to bude? Poslední momenty, přátelé. Tak kdo to zkusí? Nikdo? Vážně tady necháte 20 000 výhru? Jen tak? Máte poslední dva momenty. Poslední dva momenty celého pořadu. Přátelé, dokud vidíte mě, obálku a telefonní čísla, máte šanci. V okamžiku, kdy tohle otevřu a ukážu vám, co na tom papíru je, šance končí. Takže kdo si přijde pro 20 000? Ještě to můžete stihnout. 906 95 33 33 z České republiky, 0900 769 ze Slovenska, poslední momenty dnešního pořadu této hry a jen jeden je tady. Jeden poslední moment. Takže přátelé, je někdo připraven přijít sem a zkusit si odnést 20 000? Pokud ano, teď je ten čas. Kde mám svého výherce? Přátelé, poslední jeden moment celého pořadu. Takže pokud chcete získat ještě své vouchery, vytáčejte telefonní linky. Pokud chcete odnést si 20 000 Kč a máte pro mě připravenou odpověď, tak teď je ten okamžik. Čekám na zvuk telefonu. Já doufám, že přijde. Máte minutu a to je vše. Bohužel, je mi líto, víc už čekat nemohu, protože náš čas není nafukovací. Takže přátelé, toto jsou definitivně posledních pár desítek vteřin, nebo toto je definitivně posledních pár desítek vteřin dnešního pořadu. A já pevně věřím, že si někdo ještě pro těch 20 000 Kč dojde. Vy samozřejmě, co získáváte, nakupujete vaše vouchery, máte 30 vteřin přesně na jejich nákup, takže vy si pospěšte. No a teď ještě poslední možnost na 20 000. Kdo našel ještě jedno povolání? Přátelé, nečekejte na tu nulu. Kdykoliv se tady může rozeznít telefon, já se s vámi musím rozloučit. Poslední vteřinky. Má pro mě někdo odpověď? No, halo, halo, krásný večer. Halo? Halo, slyšíme se, jste ve studiu? Halo? Máte pro mě odpověď? Halo, halo? Halo? Tak bohužel, je mi líto, přátelé, ale pokud
nezvedáte dobře telefon a neodpovídáte, kotvář. Kotvář byl bohužel správná odpověď za 20 tisíc. Každopádně opět zítra ve stejný čas se na vás tady budu těšit. Dobrou noc. Udělat Vánoce takové... Všechny erotické dárky. To jsme my. e-kondomy.cz Rychlý nástup erekce. Kdykoliv a kdekoliv. Klavin. Mužem hned.